V 68. Jo, toho jsem znal. A tady je X-ko. Tak to dáme dva v jednom. Bra. Dáme tělo proti tělu. Man, man, gigan, man, dáme. Spawns 2 až 4 blue flies. Já nevím, co je lepší. Nevím, co je lepší, fakt nevím, chat, fakt nevím teď, co je lepší. Ten nalítání. Guppy item, to je dobré, nebo co? A tady je X-ko další. Kurva, unlucky. Toto je mazec? Toto je mazec. Škoda, že nemáme jednu bombu, no. Tady není ani item shop. Není ani item shop, chat, no. Spamuj ten item furt, okej. Okay. Nic neubralo. Nic neubralo, chat. Málo, hrozně málo. Potrat mě tady pořád ničí ještě. Nepovenenej potrat. Mě docela ničí pořád. Takže musím zdrhat. Pryč. Ua. Ještě dva guppy item a budeš moc lítat? Co znamená guppy item? Co znamená guppy item, chat? Nemluvte na mě tou vaší hantýrkou, laskavě. Část kočky. Jo, to se stakuje, jo, to se vylepšuje. Vy na mě používáte ten váš gamerský slang. Dítě je hrozně nebezpečné. Ty vole, já chci Devil's Room. Let's go. To by mohlo být Devil's Room. Nemáme Devil's Room. Unlucky, HP up. Nemáme Devil's Room, že? Unlucky, chat, unlucky. Guppy byla skutečná kočka vývojáře Edmunda Macmillana. Ano, to jsem se dočetl v jedné z mé encyklopedie. Ano. Jo, vlastně v prvním patře nemůžu mít. Já mám jenom HPčka plus. Co jak hovnu. A to je dobré, to není špatné, to je actually podísek. Rozumíte mé hantýrce? To je docela actually podísek, pak chomp. Actually docela dobrý podísek. Počká, vyvoláváš děti nebo zvracíš? To nedokázal bych si představit, že někdo porodí dítě a bude u toho zvracet, no. Nemám žádný klíč pořád. Jak max HP? Mě to vůbec nic nedalo max HP, mi přijde. Žádný max HP mi to nedalo vůbec. To je pěkná sračka teda. Mám pořád jenom 4 max. To vím, že se můžete u porodu posrat, to je v pořádku. No většinou zabiju, tak jednoho je nemáká, což je fajn. Jízlo je... Měl jsi 3? No a já si myslel, že po každé růmce dostaneš jedno HP. Ježišmarja, ne. 48-hodinová energie. Našel jsem pilule a brečím. To je momentálně k hovnu, když mám tenhle ten item. Ty vole, 3 zrovna. Dobrý. Chtělo by to 4 někdy. Docela dobrý náhodou. Vole, to je dobré, jak svině ta kočka. Já už ji nebudu podceňovat. Tu kočku od toho vývojáře. Mouchy můžeš stakovat? Jak stakovat? V každé místnosti jako? Jo, takhle. Chápu, no. Počkáte, jak to můžu stakovat? Však mi zmizí vždycky, ne?
To je každou novou místností, a jo, to je každou novou místností vlastně. Takže jak vejdu do nové místnosti, tak je mám vyvolat už. Místnosti, kde jsem ještě nebyl. Máš tam dvakrát energy za odměnu? Jo, takhle, chápu, chápu. Tak to nastakuju na bose, no. To nastakuju na bose. Summon Mum's Foot? Okej, to si nechám asi taky na bose. Mámino, chodidlo je tady, no to mě poser teda. Tak to jsme vyhráli, opravdový jackpot. Přišel jsem ti dať subíka ako každý mesiak a idem ďalej pracovat. Děkuju, šéfe. Můžem poprosit jeden úsměv. Užívaj Izáka. Jseš pracovitý člověk, cůka cíku, díky šéfe, díky strašně moc, pane. Zabiják. Ty vole, no tak to pan nebo hodně rychle teda, teď bych řekl. Má ten boss vůbec šanci? Je vyvolaná noha. Ten boss je v káočku. Chat, ready for the Devil's Room? Doufám, že jste připraveni na Devil's Room, protože tohleto byl zakončovák. To byl zakončovák, tohleto. Spawns one pick. To nechápu. Mám permanentně. Speed up! Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Tak to byl pogánek. To byl pogánek, chat, teď docela. Nebudu lhát, actually pretty good drop. Jenom na jednu místnost? To nevadí. Tady se to hodí na challenge. Aha, challenge je hotová. No tak to byla jazda, toto je ten run. Sunej o ty, chceš zažít Ameriku? Zajdi do zlaté místnosti, to se mohl, no ještě. To se mohl. Ale fízl jde tam, kde hoří pražský oheň. No jako zase mi to tolik nepomohlo teda. Co já mám akorát speed up? Speed up. Počká mi... Počká, co byla ta Devil's Roomka? To byla úplně k hovnu, mi přijde. Ta Devil's Roomka byla fakt úplně k hovnu. Hele. Poison shoty jsou nic moc, no. Tady proti těm, to chce double. Nebude tady někde secret místnost? Ne, já jsem chtěl dal challenge, nevadí. Aspoň, že fízl jde tam, kde hoří pražský oheň. Chtělo by to ještě trošku větší rány, no. Nebudu lhát, zas tak úplně spokojený, 100% nejsem. Už brečím z toho. Já tady nevidím, já nevím vůbec ty pajaky. Bolí ty zlatonky. Já potřebuji větší damage. Jo, vím, že můžu být kočičák. Vím, že můžu být... To by měl přijít Wonder Fox, jestli budu kočičák. Ten otevře bráníka. A bude u toho zuřivě vehementně masturbovatí. Já teprdel, ne, tyhle ti zmrdí. Ne, můj největší arch nemesis. Největší arch nemesis, kurva, tady kidleti. Ježíš! Katastrofišen. To je katastrofa, fakt, tady kidleti animáci. Dokud nevybereš on minus battle místnosti, můžeš odejít předtím, než se spawnuje enemies, já vím. Už to se nevyplatí, fakt ty, se nevyplatí ty runky. Fakt to nemám rád. Ale lítej na ně, aha, oni můžou lítat jenom, jo, to jsou kidleky otravní za zmrdi. Zmrde!
Dobré. Oni jim nadělili nějaký damáž. Dobré. Rozbíte nám to mat? Roger. Aha. Dobré, zatím jsem nestratil žádný život. Pořád je šance na Devil's Roomku. Pořád je menší šance. Ne, že bych jako Devil's Roomku úplně chtěl, ale možná to může být dobré. Tam se nedostanu, ještě nejsem dostatečný kočičák. 1,5,60, to je dobré. Není zas tak špatné. Chyba, to se odráží. Actually pretty good. Neber. Není špatné. Nebo je? No to je špatný item, jo. Všechno beru, budu to hordovat. Tohle je zlé. Tak to jste mi řekli brzo, portable slot machine. Proč se tady prodávají zrovna takový seračky? Zlaté byla Secret Room. Počkat, vy jste říkali, že mám nějaký permanentní upgrade za 10 dono. 10 korun dono, děkuju, soukacíku. A blue map has appeared in the basement. OK. To nevím, co znamená, ale dobře. Ani nic nebylo. Strašně špatný item, děkuju za podporu. Děkuju za podporu, chat. Jsem hajzl. Benzín. Benzín. To je pokeball, to vypadá jak poloviční pokeball. To je strašně zlej item, no. Hodně zlej item. Benzín. Benzín. Proč já nepoužívám ty komáry? Mi nepřipomněli komáry, chat. Pořád mám šanci na Devil's Room. Knocking on heaven's door. Muchy. Vždycky pozdě mi to připomenete. Roomky máme všechny, takže bude Devil's Room. Ježíš, tady je za stobák. Abomination tohleto, to nedám. Abomination. Mám zničit ty tobáky. Ty vole, tak to bude ještě nadlouho asi. Spamuj ten mezerník, nebudu spamovat mezerník, já už je nepřivolám. Ty vole, co to zas je? To je hrozný boss, ale tady tenhle ten. Já nemám vůbec damage, já jsem byl unlucky na věci. Unlucky na věci. Damage úplně na hovno. Resetuju to. Damage úplně na kiket. Leaves creep? Aha, to je dobré. Tak to budu hodně chodit. To musím hodně chodit s kým. Však já vím, Mercel, ale mě neubrali žádné životy ty animáci. I must be murderer. Kurva, já kolem něj musím dělat kolečka asi. To je nejúčinnější. Co to je? Vůš. To je vůš. The fuck is vůš? To je nějaká TikToková challenge nebo co? Ah.
To je nějaká teplá challenge. To asi nefunguje na lítavé, že? It feels lucky. Vůž. Více dropů z hoven, nevím, co bylo to vůž. Nemám to, Joker, nemám to, já nemám DLCčko, už to tady říkám po tisícáté. Já nemám Afterbirth, takže to nemůžu mít ukázané. Increase shot speed. A ok, tak to je dobré. Zas metla, tady je nasranej. Dali jsme mu malý podíl s Ray Shadow Legends spolupráce. Tak už si pro tebe prostě jede, kurva. Klasický metlič. Klasický metlič. Vyplatilo se, máme další klíč. More drop from the pupu. Zlatý klíč. Ale to je jenom na tohleto patro, ne? Če, nebo na... nebo... Mám rád ten zlatý klíč, ten je na furt? Ten je na furt, chat? Na celý run? Ok, beru. Dobré. Dobré, můžu na boss fight. To je das zlatý kupon, já? To nebyl nugát, chat. A já nemusím ani dělat kuk? Já vím, že milujete tenhle ten styl humoru, chat, já vím, jak to milujete. A ty jedeš kam, jako? Ty jedeš kam? Komu, to jenom je... On hraje fanfrpál, nebo co, jako? Že je fanfrpál? On má Nimbus 3000? Musím využívat ty skvrny více, ale on nechodí. Vůbec nevím, jestli mu to něco ubere, asi ne, když lítá. Jsi mrtvej? Aha. Okej. Okay. Tak jsem mrtvej. Reset, ty vole, reset, resetuj to, netrapuš se už. Netrapuš se už. Netrapuš se už, netrapušte se. Tak dobře. Restartuj, dokud nebude treasure roomka s dobrou věcí. Unlucky, unlucky! Asi onom. Je strašný ten binding. Ta hra vás baví jenom, když máte dobré dropy prostě jenom. Jinak vás to nebaví. Už bych potřeboval být zase OP. Boomerang Tears, je to dobré? Boomerang Tears, to vypadá dobře. Chci, já si koupím to DLCčko, abych měl ty statistiky. Aha, tak to by je jebe. Aha, tak to by je jebe. Aha, tak to by je jebe, dobré. Ne. No tohle to mě tak sere, jak proto... Já tam dám bombu, možná to žduchne. Skvěle to žduchlo, úžasně! Pána boha, proč v prvním růmce... Proč v první růmce dávají věci tady, když nemůžete být schopni létat v té první růmce? Já nechápu, já to nechápu asi. Jak máte lítat v první růmce, jako? Já jsem nasranej. Já začínám být nasranej. Bruh. Yo, who you calling a bra, man? Ne, Red Bull asi nedám, dám si radši madmonk.gg/flygun. Děkuju za nabídku avšak. Sutis, 22 měsíců mezi námi, šílená doba, šéfe, šílená doba, ani jsem nevěděl, že to je možné.
tady býti tak dlouho, takže děkuju šéfe, děkuju strašně moc, pane, za takovou pecičku, děkuju, děkuju. I need more drop from the pupu. Nemám šanci na lepší drop z pupu, takže musím brát pupu teď, no. And if this is not enough, he puts the hand deeper. To ta secret roomka, která nevím o ní. Já nepoznám secret roomky, co je to černé srdce? Range to jí za pepek. Nevím, kde je ta secret roomka, chat. Pořád nechápu, jak jak víte, jak nalézáte ty secret roomky. Vedle item roomky. A jak to víte? Jak to víte? Kdo vám to řekl? Kdo vám to řekl, že to tam je? Feels Hankman. Chat na našeho padlého kamaráda, který už to prostě nezvládl, ten život. Na zdraví. Měj se krásně. Je mi to líto. Měli jsme tě rádi, pane Chestre Benningtone. Měj se. Nahoře je super secret. Jako když se zabiješ nahoře v nebi. Můžeš ho odbouknout a dostaneš z něj lové. Let's go, okrademe mrtvého člověka. Miluju tuhle tu hru. Miluju tuhle tu hru, fakt že jo. Keith Flint, no. Je jich dost. Ty kokoti, to jsou akorát pajaci. Úplně zbytečně jsem vypotřeboval bombu. Úplně zbytečně jsem vypotřeboval bombu na skurvené pajaky. Tak a to už byla konečná, už vás neposlouchám, to byla poslední kapka. To byla poslední kapka. No to je easy boss tady tenhle ten. To je very easy boss. On se umí jenom debilně smát. A je vyšťavený, má absolutně nulový kardio. Absolutně nulový kardio, šéfe. Uvidíme, co spadne z prvního bossa, jestli to bude sračka, tak asi reset, no. Tak asi reset. Víte, co se říká, podle nosa poznáš kosa a podle dropu z prvního bossa poznáš, jestli máš pokračovat nebo ne. To nebyl moc dobrý G-Bay, tam ten se vám nepovedl. Ten se vám nepovedl, sorry. Nebyl zas tak dobrý. Tak, speed up. Úplná sračka. Skurvená vařečka Jirky Babici tady je akorát. No to mě poser. Tak, to je na resetík. To je na resetík, chat. Dokud několikrát neprojdeš hru za různý postavy. Jo, tak za různý postavy. Jo, takhle. Jo, aha. Takže ty mi říkáš, že chceš po mně 1,5 milionu. Ty zkrátka po mně chceš 1,5 milionu. Aha, a to je co za level, prosím vás. To je reset, chat. To je reset. Hitle. Heals when it kills enemy. Bloodsucker. Jak velbloud z té školy. Je dobrý bloodsucker. Je dobrá pijavica. Mega item, hovnu. Já jsem dostal mega item. Že nekoupí mi někdo Volvo Cabrio. Já vám to vrátím, chat. Legendary loot, yes. To může být opravdu dobré.
ano, labuťákům. To je ta pijavica. Tak zjistíme, no, na malý... už jsem viděl ty doplněný životy, je to dobrý, je to dobrý. Nemám žádný klíč ještě. Ty vole, pijavica, fakt, dobrá pijavica. Na ty malý hajzly je to dobré jak svině, no. Tak uvidíme, jak moc budeme mít doplněný životy neustále. To je taková sestřička Joy, jak z Pokémonu, ta pijavica. Nikdo mi to poslal, Fredene. Nikdo mi to poslal dneska. Já nevím osobně, co to je. Dobrá pijavička, no, dobrá. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. And nothing else matters. Nemám to nové DLC. Já jsem úplně spontánně chtěl dneska zahrát poprvé Isaaca a zjistil jsem, že vyšlo DLCčko. Spons jedna karta, nebo železné srdce za 5. Kurva, proč nemůžu mít 5? Ach jo. Možná to spadne z bose a půjdeme si to koupit ještě. Půjdeme si to koupit. Ježíš, zase tenhle ten boss, no to mě poser, fakt. Pijavico, doplňuj životy. Doplňuj životy, pijavico. Pijavico. Kousej, pijavico, dělej něco, doplňuj životy. Doplňuj, doplňuj. Pijavico. Kusaj, kusaj, saj, žer, jebej. On ještě tady zanechává normálně krev. Já už mám Unlucky. Unlucky chat. Tak. Unlucky. Ježi, ti se nebrání, aspoň tady ti letím. Dávaj tomu. Ten by mohl aspoň dropovat nějaký item, ne? Tak se podívej na svůj win streak. Co se považuje jako win, to je otázka. To je hlava Fantomasa, tohleto. To je hlava Fantomasa. Ne, oxide uhelnatý. To je prostě jeden ze 7 smrtelných hříchů, které byly ano i ve filmu 7 a podle nich vraždil Kevin Spacey. A vyšetřoval to Morgan Freeman a Brad Pitt. Co jsou tyhle ty mini boss fighty jako? Dropne z toho aspoň ten item? Spadl klíč, to je fakt úžasné. A tak v prvním patře se klíč hodí docela. To se trošku i hodí. Poison touch, to je úplně k hovnu. To je úplně k hovnu. Ach jo. To je strašná sračka. Reset asi ono. Asi reset. To je hrozná sračka, ten poison touch. A je, co za kartu? No, a, to je jenom na jednu místnost, ale. Nice. Real Kovi chat má tady 2 měsíce, děkuju převelice Kovi s měkkým i. Děkuju strašně moc, šéfe. Děkuju, pane, děkuju strašně moc. Mám moc rád tvoje videa, pane Kovi, děkuju za 2 měsíce mezi námi, reálný Kovi, pogísek. Tak to zdrhej, zdrhej, zdrhej. Pryč, pryč, pryč. Uá. Tak, díky. Díky za bomby. Tak to tady ještě projdem. To je Rilkoviče, to je Rilkovi. Doufám, že tady nejsou žádní pochybovači. Další srdce nemůžeme mít, no. Je to k hovnu. Je to k hovnu, takže jdeme na boss fight. I když máme úplný hovno.
uvidíme. A ah, to je nejjednodušší boss ve hře, tady tenhle ten nejjednodušší boss. Kurva, jsem se málem odprásknul sám. Lidská stonožka je easy boss jak prase. Hrozně jednoduchý. Tak. Real covid, ano, opravdovej sám pan covid nás navštívil. Tak, co dropnem? Najebej. 5 range up, to je docela dost. Mámina rtěnka, ty vole, já tady fakt můžu udělat už transvesty show. Házej coiny do té upgrade mašiny, pak si můžeš odemknout víc itemů v shopu. Jako do té donation mašiny, myslíš? Počkat, kam to jdu? Proč je to zamčený? Dobré. Transvesty show. Díky kovi a subtisy, děkuju vám za ty resuby. Počkej si na máminu dělohu, myslím, že se tam v brzké době nedostanu. Ty vole, jak jsem měl ty double shoty, tak to šlo dobře. Ale teď jsem zase unlucky na věci, unlucky. To už asi budete často, když je tady 700 itemů, předpokládám. To budete unlucky ještě asi hodně často, co? To je KKK hoven. To je KKK z hoven normálně. Je na čase vrátit se do fetu z pozice, no, do dělohy. Koho to vůbec napadla taková hra, to je opravdu jedinečné. To je opravdu jedinečné. Představte si být ve hře víc unluckyčky, horší než Sebastian Forsen Force. Sebastian je taky unlucky, jo. Flight instakill. Moms. Instakill moms, food a heart. Bible je dobrá, chat? Bible je dobrá? Bible best item, jako z jakého důvodu, že můžete lítat? Their explosion. Ukažte. Jaký jsou ty bomby teda? Dobré. Dobré. Bomby jsou teď dobré. Srdce, co to je, co to je? Če, co to je, to můžu, co to je? Co to je tady tohleto? Proč jsou tak víkendy krátké? To? O čem to mluvíš, smrádku? Secret roomka, ukáž. Ty vole, 2Dčko. Další 2 labomby, proč ne, proč ne? Nemám to DLCčko. O čem to mluvíš, smrádku, jak je nerozumím? A, tady je Xko. No tak, to je jazda. Kolik jich můžete mít maximálně těch železných srdcí vůbec? Okay, další se... Kolik jich můžete mít? Jak je maximum těch srdcí železných? Tady něco? Tady asi není nic. Jo, tady je. Ty vole! Děláte prdel ze mě, ne? Docela dobrý, docela dobrý. Ty vole. To je... I can see forever. Okej. Okay. Já si můžu koupit tu Bibli teď. Kud nesmazali Askrenovu stránku na Wikipedii. Askren se má dobře, podle mě.
a skrýnce má dobře čet. Odnesl si $1,000,000, pohodička, pohodička. Naprostá pohodička. Infinity HP, jako mám docela hodně HPček, abych to viděl na Devil's Room. Já jsem si koupil klíč, já jsem kokot, já chtěl tu Bibli dopít. Idiota. Unlucky, chat, unlucky prostě. Prostě unlucky, co vám na to mám říct, no. Unlucky. Unlucky, chat, prostě unlucky. Tak, to bychom měli. Aspoň budeme mít Devil's Room. Kurva, tak to mi nasralo, ta bible vypadala fakt, počkat, tady další secret roomka, kolik je těch secret roomek do prdele? Co to je? Co je ta cartridge? Na co je to šance? Až budeš v devil roomce, tak dej dvě bomby okolo té sochy a budeš mít Krampuse, z kterého je dobrý item. Secret room a super secret, dobré. Že jsem nesmrtelný teď momentálně. Damage stojí za hovno. Ty vole, tak to byl damáš. To byl damašek docela. Lepší než ten na tom koštěti ten boss. Debilní. Kurva, jeden hit. Unlucky, unlucky. Tím kartridžem máš dostat, máš šanci dostat nesmrtelnost při hitu, to je docela dobré. Not bad, not bad. HP up, takže život navíc, dobré. Já nemám dvě bomby do Devil's Roomky, ale... Can drop, když... Aha, dobré. Gimpy. Nedostaneme Krampusa, no, nemám bomby, chat. Nemám Krampusa, nemám na Krampusa. Škoda, škoda. To je tak super item, tady tenhle ten, je to dobrý item, jo. To je dobře, to je dobře. Ještě tu Bibli by to chtělo, abych to neposral a mohli jsme mít dobrou kombinaci. Tak uvidíme, jak moc budou padat životy teď. Když budeme hitováni. To je železná maska, aha. To je muž se železnou maskou. Už šéfe. Válně to vyzkoušíme. To je hud jeden. Já nevím, co znamená to černé srdce, ale chat. Nevím, co znamená to černé srdce. Měl jsem mít HP up. Měl jsem mít 4 životy náhodou. Ne, já jsem vlastně jednou obětoval v Devil's Roomce, já jsem zapomněl. Já jsem zapomněl, že jsem byl v Devil's Roomce. Ještě tu... A spadlo mi srdce. Dobré. Dostávám takový zbytečný hity úplně, protože to ještě neumím hrát. Ale za kým to testujem, chat. No ale zas tak často to nepadá teda. Jsem čekal rychlejší ty dropy. Jo, zabije to mobky v roomce, kromě bose, chápu. Kolik máme, nemám vůbec nic na skle. Ani bombu nemám. Kurva, já to budu muset risknout piluli, protože jsem na tom špatně, no. Jsem na tom špatně, takže piluli... mám hodně peněz, něco se tam můžu koupit. Sypej prachy do matů. A na co se to vyplatí? Musíme zlatou piluli. Doufám, že nebudu unlucky. Pilule je permanentní, že? I can see forever. Zase secret roomky, nice. Zase budou secret roomky, no prosím, no prosím.
máš více odemčených itemů v shopu, tak to je dobré. Tak to je dobré. A secret roomka, ok. Pěkný. Mi to chtělo další drop při hitu. Že oni se promění ve dveře. Tak já budu dávat donaty, no chat. Tak já budu dávat donaty, co se dá dělat. Dva klíče. Feels Hankman. Ty vole, to je mrtvá kočka, ne? Oběšená normálně. Je trošku morbidní už, ale. Další secret rovnou. Proč oni prdí mezi sebou? To je Worms? Ty nový Wormsy vypadají hodně dobře. Hodně dobře to vypadá. Nejenom v shopu, ale celkově. Ok, tak budu dávat donations. Zdropuje časky než ten oběšenec. Kurva, proč by se oběsila kočka? Včera já jsem ještě neviděl nikdy kočku, která by spáchala sebevraždu. Smrádku, děkuju za to gifted saba, šéfe. Děkuju, pane Smrádek, ale pořád nechápu... Pořád nechápu, co znamená ta zpráva o tom Cikošovi. Každopádně děkuju, pane Smrádek. OK, půl život. Cože to znamená vlastně ten, ta bílá čárka u toho života? Jsem zapomněl. Děkuju, Smrádku, díky, šéfe. Díky, díky. Prostě vás poznala a už se oběsila, no, chat. Co si chci koupit? Mám 9. No, je jasné. Zbytek dáme dono. Kolik je maximum dono? Další kolo bonus červené srdce. OK. OK, HP up, když to donesu, dobré. Byl by to nějaký bomby, když je mám tak dobře upgradeněný. Si to nechám na bose ty bomby, jestli budu mít nějaký. Protože to bych fakt chtělo bomby. Dobrou Feriáku, díky Smrátku, díky šéfe ještě jednou. Už domkáre. Sorry, já moc dnesky jamčí z chatu toho Isaaca, protože to je, jak můžete vidět, tak je to velice, velice hektické. Very, very hektik. To kurva bylo. Explain. Large Orbital. Fat Protector. Hovno, Fatty Pillow je můj ochránce, no to mě poser. To bylo z té kartridže. Jo, aha, já jsem byl nesmrtelný. A tak hovnu. Když nemůžete útočit, ale během té nesmrtelnosti. Isaac versus Sprite, pícha. Adam jícha, prdele pícha, jak se říkávalo na YouTube v roce 2011. Tak ale dělá něco Fat Protector? Dělá něco Fat Pack? Neřeš tu zprávu? OK. Já se mám klid na duši. Chrání tě, když jde střela na něj. Tak to je pěkná stačka. Karkičanda. Je tam Triss nahatá. Reveals map. No tak to je pěkně zbytečné teda. Pěkně zbytečné. Možná budeme mít Devil's Room, ale nejsem si jistý. Orbital blokuje střely a dává damage na dotyk. Zajímavé, zajímavé, ale docela k hovnu. Docela k hovnu, takzvaně latinsky. Ne, tady tohodle jsem ještě nikdy neporazil. Horsena. Ten Horsen je fakt všude. Prdeli, oni ještě tady dropujou krev, tenhle ten boss fight, ten neuvěřitelné. To je strašná stračka. Já je můžu hitovat zatím. Já je můžu hitovat s fatfuckem aspoň. Bude to dobré. Tak teď jsem byl lucky jak prase. Protože jsem ho mohl hitovat s fatfuckem. Protože jsem byl lucky. Ale neodnesu si. To je strašný boss fight. Light plus dash attack. Takže můžu lítat. Pěkné. To je teda špatná věc. S-tier item.
To si nemyslím, chat, to si nemyslím. To je zbytečné úplně. Kam máte do... Aha! Actually poggers? Actually it's... Jsem měl za kartičku. Docela dobrý movement speed teď. Není špatné, chat. Není to jako zas tak špatné úplně. Reveal map. Aha, tu mám... Jo, aha. Není vůbec špatné. Jako řeknu to takhle, nevadí mi to. Nevadí mi to, že to mám. Může se to hodit na nějaký obtain itemů. Tam máme docela hodně těch srdíček teď. Já nechci reveal map. To není potom, to není dobrodružo, to není to očekávání takové. Tohle jak rychle dokážu utéct. To nevím no, nemám moc dobré kombi, nemám, já preferuju radši ten damage. Radši ten damage preferuji, víte? Tak to potom reset, asi ono. Asi ono. Jako je to návykárna, ne, že ne? Je to docela návykárna, já tam mám srdíček dost, to je fun. Srdcí mám dost. Jo, on se nabíjí jenom ten dash potom vlastně, dobrý, dobrý, ten dash nevím, jestli nějak využiju. Ježišmarja, musí tady být tyhleti animáci. Tyhleti mě ale fakt serou. Ty vole, jak rychle, dívejte se, jak rychle utečete, to je šílené. To je šílené. Ale tyhle animáci jsou fakt otřesní. Ten rychlej únik, to je moc. To je fakt maximální movementou. Kdyby to chtělo damage, a jsem spokojený. Kdyby to chtělo damage, a I am one very happy. Fligun, můžeš lítat přes podliny? Dobré. Se fakt vyplatí to létání, že asi? Super, zrovna teď jsem neviditelný, paráda. Chance to block tears. OK. Nemůžu mít něco na damage? Něco na damage by nebylo? A konečně bomby. Si nechám na boss fight asi. Mám pořád jenom 3 už mudlané životy, ale... No, já taky umím lítat s Vingury. Na mapě je otazník. A, to je secret roomka. Mě to odhaluje i secret roomky pořád, jo? Ještě damage a byl by to pogran. Jako docela jo, no. I tam mám nějaký ty životy, takže si je pak vezmu, ale 3 životy to je málo na boss fighty. Třebujeme trošku upgradenout. Ty bomby si chci nechat fakt na toho bose, ať ho dáme jednoduše. Aha. Kolik máme 11? Baterky nebo klíč? Klíčů máme dost, budeme šetřit asi. Tady ten dash nepotřebujeme úplně jedině, že bychom to donatli jenom. Já tady mám dát bombu. Yes. To dropne on. Pajaka. Zas jenom paják. Unlucky, chat, unlucky. Dej to dono. Ne, vy dejte dono. Kat, tady by mohla být dobrá bomba na ně. No, jsem to říkal, instakilísek. No, tak se čurák, no. Zdravicko sefe. To se dá léčit. To se dá léčit, jestli si čurák. Martone, díky strašně moc za 22 měsíců, šéfíku. Díky, pane, díky za 22. Dneska jsou tady nějaký El Legendarios. Když seš damage, sežeň Brimstone. Prý sežeň. No, to se ti to řekne, sežeň, vole. To se ti to říká, sežeň, co? Mi zbyla jenom jedna bomba. Děkuji, Martone. A Smrádek se ještě rozhodl nás tady obdarovat. Děkuji převelice, pane Smrádek. Děkuji převelice, ta bomba. Jakože dobrá nebo špatná?
Děkuju, pane Smrádek, ještě za toho gifted, děkuju přeplice, šéfíku. To je docela blbej dash. Díky šéfíku, díky strašně moc. Ty bomby jsou dobré teď, ty bomby jsou dobré, ale musíme je mít, no. Špatná, proč špatná? Musíme je mít avšak. Tak dobré, ale dropujte už něco. Kdyby to chtělo, tak nějaký drop. To je šílený, ten movement speed. To fakt hodí. Ale uvidíme, jak mi to pomůže během boss fightu, no. Ale vlastně já mám ještě šanci, že mi to dropne při hitu ty srdce železné. Mám jeden... Ta čapica sdělá tvoju a hrdinovou realitu. Ano, jsme homelessáci, ale my jsme na to pyšní. My jsme založili hnutí, nestyk se za to, že jsi homeless. Docela dobrá nesmrtelnost. Kurva, teď jsem to posral. To je v pohodě, já mám srdcí dost, ale... My jsme měli tobou challenge na doktora Fetuse, tak jsi mohl mít doktor Fetus. Nejlepší damage. A jak já to mám vědět, nějaký challenge, ty vole, co to je? Jak já to mám vědět, že já to dneska zapl poprvé, kurva. Děkuju FDFC za 100 bitů, děkuju šéfe. Děkuju šéfíku. Tak tedy dropuji, no. Dropujte to na Tilted Towers, pánové. Dropujte to na Tilted Towers radši. Děkuju, děkuju šéfe za 100 bitů. To je blbá hra na stream, tady vůbec neskýmám číst chat. Nech si tu bombu na voce. It's too late to apologize. Děkuju šéfe, děkuju převelice. To je... Fortnite! What's the point of building for you going night-night? Fortnite! Fortnite! What's the point of building for you going night-night? John Wick coming with the Wii box! Mom's coming with the visa! Explosive diarrhea, ne? Dobré, přežili jsme explozivní průjem. John Wayne coming with the Wii box. Ask mama for the visa. Your mama smells like Morty Meyer. Tak, držte palce, chat. Gurdy, to je hrozný boss, kurva. Actually nejhorší boss ve hře. Actually podísek. Morem nemám na sabá, to je úplně v pořádku. Já po vás nevyžaduju sabá, já jsem rád, že jste tady. Já peníze v životě neřeším, chat. Já řeším, aby jsme byli hlavně všichni zdraví. Ano. Explozivní průjmy byly po chili papričce, správně. Já mu nic neberu. Ten damage je bídnej. Ten damage je strašně bídnej, to nikdy nedám. Jedině, že bych měl nesmrtelnost. Kdybych dostal nesmrtelnost, což doufám, že dostanu... Afrozel? Že zase mám nohy od hoven. Kde se to v tobě bere? Že zase mám nohy od hoven. Kde se to v tobě bere, Afrozele? Já jsem nevěděl, že to v tobě je. Mám nohy od hoven. Já jsem tě podcenil, Afrozele. Já jsem tě podcenil, pane El Diablo. Děkuju strašně moc za 10 gifted sub. Děkuju převelice, že si mamku požádal o Visa kartu. Už zase mám nohy odhoven. Díky šéfe, díky strašně moc do prdele práce za 10 obdarovaných šťabajzen. Teď ti holky budou posílat nudesky. Nudesky ti budou posílat. Za těch 10 gifted subů ruce ti utrhnou a mnoho dalšího. Děkuju Afrozele, děkuju strašně moc. Napiju se na tebe hobo pivka, jenom co budu mít čas. Kurva, dej tam tu nesmrtelnost. Fakt potřebuji nesmrtelnost, on by byl mrtvej. Kdybych ho trefil s fatfuckem. Dávaj tu nesmrtelnost.
protože jak je 50 dono denně, o čem tu mluvíš, ty opičáku? Já jsem fakt zoufalej už. Potřebuji nesmrtelnost. Pojď ho dám. Blokuje? On blokuje ty projekty docela dobře mi přijde, ale že toho hodně zablokoval už. O, dobré, máme srdce. Máme srdce. Jsme docela lucky, chat, docela lucky, že padl život. Docela dobrý legendary item. Děkuju Afrozele, díky strašně moc, to jsi mě spletl domkáre s Vojtěchem, ne? Tak, dávaj tomu. Pizděc, dávaj ruble. Dali jsme to jako vždycky, chat, nějaký pochybovači. Tak, ještě ten tobák tady zničíme. Byla nejlepší epizoda Simpsonů s tobákem. Jo, jo, to ještě Simpsoni byli dobří. Damage up, range up. To se hodí. Krevní deskyčky. Toto se hodí. Já si skočím ještě pro životy. A můžeme pokračovat. Kup si Alter Rebirth, máš tam kód na Greeda. Já bych neumřel v prvním patře, chat. Tak počkej, jaký máme statistiky? Bídné. Velice bídné. Ten damage je slabý, on na nás vůbec nemůže. A čas od času ta velká koule není špatná. Ten move, aha, to na mě teď nereaguje. To je pecka. Tak to je pecka. Ono to vůbec na mě nereaguje. Jo, já, tak to je pecka. Oni mě nemůžou trefit ani, ne? Tak to je pecka, čeda však. S-tier, jako létání je docela S-tier, ano. Létání je skutečně S-tier. Už nepochybuji, už nejsem pochybovačem. Tady je challenge. Nechci jít na challenge asi. Co to kurva? A zas pazour. Aha. Nádhera to prostě jen tak proletět. Nádhera prostě. Potřebujeme více bomb. Tak, tohle to je zatím dobrý rán. Jako je to takový pomalejší, že ten damage je slabý, ale jedeme to na jistotku. Jedeme to spíše na jistotku, pomalá jistotka takové. Jo, OP komba. Tak jako OP komba jsou OP komba, ale aby ti ty OP komba padaly taky, že ano. Ale on fakt, ten Fed fakt ale dobře blokuje. On mě zablokoval už asi tak 10 ran mi přijde, i když to neletělo přímo na něj. Tak mi přijde, že blokuje všechno. Light beams from the sky. Počká, to by mi nahradilo, ale mého létacího borca, ne? To nechcem. Tak to v žádném případě, díky, naschle. Čau. To si strčte někam. Baterku nepotřebujem, tak dáme dono nějaké. Díky Afrozele, díky šéfe. Už je rozbité, už víc nemůžem. Unlucky. Díky šéfe, díky Afrozele, dám si na tebe hobopivku. To je OP pírko. No jo, no, ale lepší je tohle. Vem baterku na co? Já používám jenom deše. A ty deše nepoužíváte tady na tu baterku. Není to zase takovej S-tier, no, bohužel. Počka, nemám dát kvéčko? Ne, já už nemám kartu. Já už nemám karti čandu. Požádej mamku o Visa kartu. Tak to byl hodně lehký, round, teda musím uznat. Ale životy jsou na tom pořád bídně. Na tohle by se hodila ta Bible, to bychom ji okamžitě sundali. To jsme ji mohli...